Jen, tak já děkuji všem přednášejícím a nyní bych teda pozval všechny přednášející panelové diskuzi, tak jestli můžete sem na pódium a když jsem dostal nějaké otázky, tak já se pokusím přečíst a ty povolání vždy se pokusí odpovědět. Bohužel paní primářka Adámková musela odejít, takže se té diskuze nemůže zúčastnit, neboť má další povinnosti, takže se toho pokusíme nějak zhostit v tomto počtu. Tak já teda si dovolím přečíst první otázku, která se bylo myšleno vážně, že se člověk může ponasnažit sám o transplantaci stolice. Technicky to jistě problém není, ale co bezpečnost? Tak to asi bude na pana docenta. Teďka jsem to nepochopil, se může pokusit ten člověk sám. Jakože se podávají, že se mohou podat klizmata. Ten problém největší, který je, že v současné době si každý člověk může přečíst, že se transplantace stolice může prodávat v různých indikacích. V České republice v podstatě stejně tak jako všude ve světě, kromě Austrálie teda a kromě zemí, ve kterých se to nekontroluje, tak se jedná o indikaci v podání u rekurentní klostridiové kolitidy. To znamená v prevenci rekurentní klostridiové kolitidy. V ničem jiném to zdravotnické zařízení nemůže podat. Ano, existují různé společnosti, které vám to podají u všeho, ale jsou to nelékařské společnosti, nezdravotnické společnosti a je to špatně. Takže potom, pokud je situace, ve které ten pacient si myslí, že by to mohlo pomoci, tak jsou dvě možnosti. Buď existuje klinická studie, která je kontrolovaná a ta stolice se tam může podat. To byla ulcerózní kolitida, multicentrická studie u nás. Je to v současné době studie se syndromem dráždivého tračníku. A nebo si to ten pacient někde získá pokoutně sám, kdy je to obrovské riziko, pokud ta stolice je od člověka, který není zkontrolovaný. My jsme měli takovou situaci, že jsme vyšetřovali různé potenciální dárce z příbuzenstva pacientů a zachytili jsme tam pozitivní syfilidu, aniž o tom samozřejmě ten člověk věděl, zachytili jsme tam různé virové infekce, takže nedoporučuji, aby někdo šel touto partizánskou metodou. Tak já děkuji, já myslím, že si to vyčerpávající. Já mám teda další otázku, to byla asi na pana profesora Beneše, kde je dotaz vlastně, kde se tazatra ptá, co se děje v těle při užívání antibiotik. Je opravdu nutné vždy je dobrat do konce? Co se stane, když je člověk přestane brát ve chvíli, kdy je mu již dobře, ale platičko ještě není prázdné? Nebo platička možná? Na tohle otázku se odpovídá opravdu velice špatně a těžko, protože ta odpověď opravdu není jednoznačná. Musíme si uvědomit, co od antibiotik očekáváme. Antibiotika v 90% případů preskripce slouží k tomu, že jenom pomáhají imunitnímu systému. To znamená, že není nutné to dávkování úplně dobrat, jestliže máme jistotu, že ten člověk má dobrou imunitu, to znamená třeba ta antibiotická léčba srazí množství mikrobů ve tkáních, dejme tomu 100násobně o 2 řády, tak je možné, že když má člověk dobrou imunitu, tak ten zbytek těch bakterií dokáže si sám zlikvidovat. Takže tohle to je teoreticky možné. Na druhé straně právě ale existují nemoci, kde se ta imunita neuplatňuje. Typický příklad je třeba nemoc, která se jmenuje infekční endokarditida, a tam imunitní systém je víceméně bezmocný, protože ty bakterie jsou uzavřené v takovém kompartmentu, kam se imunita nedostane. A z toho důvodu třeba v takovéhle nemoci musí být léčba provedená opravdu důkladně mnoho týdnů až do konce, až do uzdravení úplného. A tohle je věc doktora, aby věděl, kdy má ta antibiotika jak použít. Čili nemyslím si, že by o tom měl rozhodovat pacient sám. Pokud jde o banální nemoci,
tak většinou teda pravda může skončit ta léčba dřív. Já ještě upozorním na jeden aspekt tohoto problému a ten je ten, že se obecně říká, že třeba léčba angíny má trvat 10 dní, to asi jste všichni slyšeli a nesmí se přestat dřív. To je zase ale jiný problém. Tady jde o to, že v léčbě angíny ta desetidenní léčba se skládá z nějakého období třeba 3 až 5 dní, kdy opravdu léčíme tu angínu a ta navazující doba do těch 10 dní je profilaxe revmatické horečky. Čili to je vlastně už jako následný další krok, není to samostatná léčba. Jako já totiž nevím, jestli mluvím k laikům nebo k prolaikům nebo k doktorům a tudíž mě se to strašně špatně vysvětluje, protože nevím, na co můžu navázat. Takže jenom říkám znova, ta problematika je složitá a pro některé nemoci platí, že se to opravdu vysadit nesmí a pro jiné nemoci platí, že se to vysadit může. Bohužel. Tak já děkuji. Další otázka, potom bude ještě tak diskuze, někdo měl tu nějaké doplňující otázky, můžeme o tom pokračovat, nebo jestli už teďka někdo ještě, ano. Pokud jde o ta antibiotika a to, kdy to přestat užívat, tak vím, že za posledních 10 let, nebo už je to možná více, vy z praxe máte asi lepší pojem, v podstatě se začalo to dávkování dávat z toho, že dvakrát, že například braní po 12 hodinách a je to v podstatě jenom jedna tableta denně a v podstatě je to 7 tablet a je doléčeno. Chci se zeptat, jaký je váš názor tady na tohleto dávkování, které je možná jako velice přijatelné pro ty pacienty v určitém slova smyslu, ale jestli byste tam viděli i nějaké negativní efekty. Aha. Děkuju za tu otázku a zase, ten problém je daleko košatější, než na první pohled vypadá. Ta antibiotika jsou velice různá a z toho hlediska se dají dělit do 3 takových velkých skupin. Jedna skupina jsou antibiotika, jejichž účinek je závislý na čase a sem patří hlavně penicilinová a cefalosporinová antibiotika, která se používají nejčastěji. A pak jsou antibiotika, kde účinek závisí třeba na výšce dosažené hladiny nebo na takzvané ploše pod křivkou. Tam rozhoduje celková denní dávka a nerozhoduje moc o tom, jak je rozložení té denní dávky v průběhu dne. Ale abych se vrátil k té první situaci, to znamená u penicilinových a cefalosporinových antibiotik, která jsou nejčastěji předepisována, tak tam je velmi důležité, aby byla pokrytá pokud možno celá denní doba účinnou hladinou toho antibiotika. Samozřejmě farmaceutické firmy jsou vlastně tlačeny k tomu, aby z důvodů marketingových a komerčních nabízeli své přípravky tak, aby se podávaly třeba jenom 2x denně, protože to je pro toho pacienta komfortní a on to bude chtít. Ale znova říkám, tyto penicilinová a cefalosporinová antibiotika, tam opravdu je nutné u každého přípravku se podívat, jaký mají biologický poločas. Obvykle ten biologický poločas u většiny přípravků je kolem 1 hodiny a z toho zase vyplývá, že je nutné je podávat, dejme tomu, po 6 hodinách. A pokud je to penicilin nebo cefalosporin, který se nabízí, takže se dává po 12 hodinách, typicky třeba Augmentin po 12 hodinách, tak to je léčba, která opravdu není vhodná, není správná, není moc účinná, je to takový jenom šolíchání. No. Ale to platí pro tyhle ty antibiotika, pro jiný tohle to je zase jinak. Děkuji. Další otázka asi míří na pana doktora Vemělku. Když lékař předepisuje probiotika, na základě čeho je vybírá? Tak prakticky většina těch probiotik tak nejsou na předpis a ten výběr je velmi komplikovaný. Záleží na tom, zda to
podání je v preventivním slova smyslu nebo v léčebném. A podle toho vybíráme. Samozřejmě každé pracoviště může mít unikátní názor vůbec na problematiku probiotik a prebiotik. A to se týká i výběru. Přímo konkrétní klíč nemáme, čili hodnotíme, jak to pacient toleruje. Názor našeho pracoviště je takový, že by tam mělo být co nejvíce těch mikrobiálních kmenů, tak aby se ovlivnila diverzita mikrobioty. A samozřejmě je vhodné se zaměřit spíše na přirozené zdroje probiotických mikroorganismů, čili nemotivujeme pacienty k tomu, aby si kupovali náklad na probiotika, symbiotika, aby to bylo jenom po dobu, kdy skutečně třeba je ten organismus pod velkým tlakem, tak to ano, ale aby jakmile je to možné, tak aby přešli na přirozené zdroje probiotik a prebiotik, takže prakticky ve stravě, aby navýšili probiotické komponenty. Jogurt, kefír, kimči, kvašené zelí. Tak ono v současné době ten velký problém, který vidíme, tak na takové té vlně zájmu střevní mikrobiotu v podstatě parazitují organizace, které dělají personalizovaná probiotika a takovéto věci. To znamená, pokud někdo máte dost peněz, tak do toho běžte. Ta účinnost personalizovaných probiotik proti běžným probiotikům v podstatě naprosto není odlišná, je naprosto stejná. A pokud vám to nezabere, tak vám řeknou, že jste to špatně brali nebo něco takového. Takže za mě v podstatě personalizovaný probiotikum je výborný business plán, ale jinak podvod. Jinak konkrétní klíč k tomu stále nemáme, ať už se to týká prebiotik nebo probiotik. Dříve se i hodnotilo, zda zahájit profilaxi anebo probiotickou intervenci bakteriálním probiotikem, či zda využít sakromicety. Takto se rozhodovalo, dneska už řada probiotik má obojí, to znamená jak mykotickou komponentu, tak tu bakteriální. Na Archea například stále čekáme, tak vidíme, jak bude ten vývoj dále. Ano, paní. Že problém je, že většina probiotik, které se kupují teda v lékárnách, tak většinou za sebou nemají vědecké důkazy o účinnosti ani in vitro, natož v nějaké klinické studii. Takže to je velký problém, ale existují opravdu směsi, které jsou v literatuře k dispozici. Takže to je jenom doplnění, že ten biznis nastoupil teď neuvěřitelně na základě právě znalosti o významu mikrobioty. Jestli můžu, já jenom ještě, než se toho, Lucie, já jenom ještě doplním jednu věc, která tady byla diskutována. U těch probiotik se dost často uplatňuje takový ten způsob myšlení, že sousedka si to vzala a jí to pomohlo, tak já si to vemu taky. A jenom k tomu chci říct, dobře, ale já jenom chci říct, že u těch probiotik je to daleko víc problematické než u jiných léků z toho důvodu, že každý z nás má jinou mikrobiotu, takže to, co pomůže jednomu, tak tý sousedce třeba to pomohlo, proč ne, ale to vůbec není žádná záruka, že to pomůže mně, protože já mám jiné mikroby a potřebuju jinou probiotiku, než prostě pomohlo jí. Takže z toho pohledu taková zkušenost je vlastně nepřenosná. Tohle jsem chtěl říct. Také záleží na době. To znamená, ten pacient třeba užívá probiotický kmen týden a nevidí žádný efekt. Tak to ukončí. A ve skutečnosti ta volba potom té probiotické nebo prebiotické strategie, tak skutečně, jak jsem říkal, to je na týdny a měsíce a je to jenom součást komplexního přístupu k tomu našemu zdraví a k naší mikrobiotě. Takže je to jenom malý úsek. Výživa je zásadní. Můžu k tomu ještě jeden dotaz. Jak moc probiotik je moc? Protože teď se ty firmy předhánějí v tom, kolik jednotek je v jedné dávce, 10 miliard, 30 miliard, 110 miliard. Když to porovnám s kefírem, s kvašeným zelím, tak je to 10x, 100x víc, než se dá za jeden den sníst nebo vypít kefíru. Existuje nějaká hranice, kde už je to příliš?
Tak já myslím, že to soutěž je taková představa, čím více CFU, tím lépe. A to tak skutečně není, protože, jak říkám, skutečně se zapomněli na tu prebiotickou komponentu, takže ta se takto nehodnotí a nejsou ani nástroje, jak hodnotit přímo teda dopad toho, že já navýším tu prebiotickou složku. Takže já si myslím, že je potřeba zvrátit teda ten směr trošku i v rámci teda biznisu, aby se zaměřili všichni na probiotika více než na probiotika. Takhle souhlasím, ale jediný, co to určitě nemusíme mít strach z toho, že si můžeme vzít velké množství probiotických kmenů nebo bakterií a že se něco stane. Oni tam mají určité množství, kdy už jedna blokuje druhou a nepřemnoží se dál. To znamená, tam už je potom stop. Oni nevcházejí do prostředí, které je sterilní. Vcházejí do prostředí, kde je velký boj, kde je boj o živiny a tohle. A pokud jich je tam hodně, tak mají tam stop, nebudou mít živiny a tím pádem se nebudou dál množit. Není tam ten problém. Ten problém je, jakým způsobem zvrátí případně tu patologickou situaci k nějaké té situaci, která je blíž té normě. Ale není to o tom, pokud se dávají do žaludku, pokud procházejí přes bariéru kyseliny solné a nedávají se tak, jak to bylo třeba u propátrias tady, rovnou nazojonální sondou do prostředí, kde dávali 10 na 11, do prostředí, kde má být 10 na 4 bakterii, tak tam je to problém. A jinak pokud se to dává přes žaludek, není problém žádný. Já bych ještě dodal možná, že ta čísla mohou být zavádějící. Zavádějící mohou být v tom smyslu, že si uvědomíme, že generační čas těch bakterií je třeba půl hodiny. To znamená, že když těm bakteriím dáme jeden den, tak oni jsou schopné se namnožit o tři řády víc. Takže prostě ta výchozí hodnota toho čísla není tak důležitá. Důležité je to, co říkal tady docent Kohout, to znamená to prostředí, jestli ty bakterie tam, kam se dostaly, jestli se můžou množit. Pokud jo, tak jich rozhodně nemusí být tak velké kvantum. Já mám jenom technický dotaz, když jsme u těch probiotik komerčních, jaká je momentální situace s Colinfantem, protože si myslím, že zcela korektně, když bychom byli, tak ten Colinfant je jediný opravdický antibiotikum, prokázaný jako. Já nevím, jestli se dá na tohle z toho odpovědět. Je to monokomponentní probiotikum, které zareagovalo u dětí a víme o tom, že na jedné straně zareagovalo, na druhé straně, že tam byly i nežádoucí účinky, které v té době se tolik nehodnotily, jako se hodnotí dneska. To znamená, je to Escherichia coli jako jeden z kmenů, který byl, a je to monokomponentní probiotikum. Nemyslím si, že v současné době by se mělo jít tímto směrem, to znamená monokomponentními probiotiky. No, dobře. A potom jenom těm rovnováhám, už jako manželčin dědeček, vesnický lékař, ten říkal, snězte všechno, ona už si to prdel přebere. Čili pestrá strava. Nebo ne, no. Ano, ale tak tu mikrobiotu vychováváme poměrně dlouhou dobu, takže od toho taky odvisí, jaká je tolerance třeba těch prebiotických složek stravy. Řada pacientů netoleruje navýšení prebiotik a ty obtíže potom je vedou k tomu, že ukončí tuto intervenci v rámci, nebo změny v rámci stravování. A myslím si, že spíš diverzita je ten klíč. To znamená, jako poradí si s tím ta mikrobiota. Ano, ale musí tam být diverzita dostatečná v mikrobiotě, aby si poradila se vším. Pokud není, tak tam vzniká problém a řada obtíží, se kterými potom ten pacient navštíví třeba lékaře. Já by... A která se musí adaptovat a ta adaptace 2-3 týdny může být náročnější. Já bych se chtěla zeptat, jestli se stanovuje, zda ta probiotika v doplňcích stravy jsou účinná
ještě na konci doby minimální trvanlivosti. Já je teda moc nepoužívám, ale když si někdy koupím, tak se divím, že ta doba je teda velice dlouhá, tak jestli je stanoveno, že ta účinnost jako trvá do konce té doby trvanlivosti. A navíc je tam minimální trvanlivost, to znamená, že by se teoreticky mohly používat i po jejím ukončení. Že? Kdyby tam bylo spotřebujte do, tak to už by tím končilo. Ano, to znamená, pokud je to hodnocené zdravotním ústavem, tak je to v okamžiku, kdy je expirace, tak by tam mělo být alespoň to minimální množství bakterií schopných, pokud jsou dobře skladovány, tak jak je to určeno. Pane docente, já mám k vám hned dvě otázky. Vy jste zmínil fetální mikrobiom. Roku 1900 André Tissier, francouzský pediatr, vyslovil postulát, že lidský plod se vyvíjí ve sterilním prostředí. S tímto jsme si vydrželi zhruba jedno století, roku 2005 a 2008. Skupina Chiménezové toto zpochybnila. Potom nastal rozvoj molekulárně genetických metod, sekvenování, všichni z toho byli nadšení, všude byl mikrobiom, kolem roku 2017 tento pík utichá a poslední, teda, co jsou takové ty zprávy, tak že ten fetální mikrobiom přinejmenším není potvrzený. A mě by zajímalo, jestliže pakliže někdo říká, že je fetální mikrobiom, jestli se nejedná jenom o inaparentní intrauterinní infekci, a pakliže by byla nějaký zákonitosti ve fetálním mikrobiomu, potom by měl být asi nějakým způsobem charakterizován a reprodukován nejenom v jednom případě. Víte něco o tom, že by teda potvrzovalo fetální mikrobiom? Skutečně nedávno vyšel článek asi 40 autorů, včetně těch, kteří říkali, že tam něco je. A výsledek je, že to byla kontaminace v těch předchozích. Ano, to je výborná otázka. Druhý problém, co tu je že vlastně ty molekulární biologické metody vlastně izolují bakteriální DNA, pokud se bavíme tady o těch bakteriích, a je ta mrtvá bakterie, má tady DNA, takže ty sekvenační data, co vlastně popisují tu placentální mikrobiotom, fetální mikrobiom, tak vlastně mohou pocházet z mrtvých bakterií, což mrtvá bakterie naopak beru, že je celkem šikovná věc pro stimulaci toho novorozence, takže vlastně neškodná, ale tady ten novorozenský vlastně tady ještě fetální imunitní systém vlastně si může zvykat na to, co čeká potom postnatální období. Potom byla ta jedna práce, kde ta v roce 2021 popsali i v tom druhém trimestru živé bakterie byly schopny něco vyklutovat, bylo opravdu velké, malé množství. Takže je to k diskuzi. Jako, druhá věc, co mě trošku navádí ke té skepsi ohledně placentální mikrobioty, jsou konec konců vaše bezmikrobní zvířata. Kdyby tam nějaká ta mikrobiota byla, tak by bylo těžké potom ty bezmikrobní zvířata odchovávat. Jo? Takže to je teda další věc, jako, že jsem takový trošku opatrný, proto bych držel se toho, že to je spíš akademická diskuze, zda tam něco je a pokud to je živé, tak to bude opravdu malé množství. Samozřejmě to je další argument, jak by mohly existovat bezmikrobní zvířata, pakliže by byl nějaký fetální mikrobiom nebo prenatální mikrobiom a bylo by překvapivé, kdy při současném technickém vybavení by nikdo si nevzal ty bezmikrobní zvířata, aby dokázal, že to není pravda. Já teda mám druhý dotaz, můžu přejít. Ano. Vy jste říkal, že vlastně u dětí, které se porodí normálně vaginálním porodem přirozeně a které se porodí císařským řezem, že se ta mikrobiota srovnává asi ve věku 2 až 3 let. A mě by zajímalo, jestli máte nějaké informace o tom, protože když se použijí antibiotika, tak v podstatě ta prvotní mikrobiota, která osidluje krypty, tak ta je obtížněji dosažitelná. Takže podle mě teoreticky by pakliže se u těchto dětí 2-letých, 3-letých použijí antibiotika, tak by se to mělo vracet v té původní.
já nevím, jestli mi rozumíte, jestli to říct. Já rozumím, přesně to je vlastně obecně s těmi antibiotikama, že se to spontánně potom, jak se ustanovuje z těch krypt, to je přesně naprostá pravda. Akorát u těch dětí, jak jsou méně zralí, ta mikrobiota není ještě ustalená, či ta obnova je i pomalejší. Navíc u těch dětí ještě demický vývoj té mikrobioty vzhledem tedy k přechodu na, třeba na pevnou stravu a tak dále, či tam opravdu velmi zásadní změny v toho složení mikrobioty oproti dospělým jedincům. Takže opravdu tam ten rozdíl je tedy velký v tom časném postaném období, za tam dochází ke zpoždění vyzrávání, ale já říkám, v těch 2-3 letech většinou se to ustanoví a už ten rozdíl tak většinou není pozorován. Naopak, co je potom asociován, jsou o tom nějaké další imunopatologie, změna imunitních odpovědí a predispozice k nějakým dalším chorobám, jako asociovaná s tím, ale toho. Tomu já rozumím, já jsem měl ale na mysli, uvádí se, že v kryptách jsou i pro antibiotika ty mikroorganismy obtížně dosažitelné a že teda přetrvává ta původní mikrobiota. Já teda chvilku zmlknu a potom se zeptám pana docenta Kohouta, abych nemluvil jenom já. Dobrá, tak já děkuju. Tady vlastně ta byla už jedna otázka zodpovězná ohledně tedy počtu mikrobů. A ano, tam ještě otázka. Můžu ještě já. Dobrý den, Petra Procházková, Mikrobiologický ústav. Já bych měla dotaz týkající se té fekální transplantace. Jestli tu stolici vlastně celou sekvenujete nebo screenujete jenom pro určité patogeny, potom zda kolik těch dávek vlastně ten pacient musí dostat, zda je tam individuální počet, jako dokud se nevyléčí, a zda potom ten mikrobiom, který má tendenci se zase vracet, jestli tam jsou jako časté ty recidivy, nebo jestli je tedy vyléčen. A pak ještě, jak budete jakoby hodnotit ty superdonory, nebo jaké budou vaše kritéria, protože pojem superdonor s tou stolicí se často v literatuře používá ve spojení třeba s lepší reaktivitou imunitního systému proti při nějaké léčbě, třeba rakovinné léčbě nebo takhle. Tak jestli máte v plánu vlastně tu stolici i takhle nějak analyzovat více detailněji? Určitě moc krát děkuju. Já myslím si, že se i s vaším ústavem strašlivě rádi spojíme, co se tohoto týče. Za prvé, co se týče banky stolice, my v současné době chceme rozjet to, kvůli čemu byla určena. To znamená, aby byla tato stolice dostupná v kterékoliv nemocnici v České republice pro diagnózu, ke které je povolení a ke které je jediné určena. To znamená, to je ta první věc. Až se toto zaběhne, to znamená, v tomto případě to, co děláme, je za prvé musíme najít, aby tam nebyl patogen, který se může přenést. To je prioritní, z čehož máme největší obavu. Za druhý, vzhledem k tomu, že máme teďka tu obrovskou výhodu, že se nám přihlásilo tak velké množství potenciálních dárců, tak můžeme udělat prescreening, screening a podrobné vyšetření těch lidí. A to podrobné vyšetření, alespoň na tom počátku, bude velmi podrobná anamnéza u těch lidí a vyšetření běžná. Pokud se domluvíme s nějakým ústavem, jako jste vy, tak si myslím, že sekvenace celého toho mikrobiomu bude velmi úspěšná, ale myslím, teda bude velmi, velmi vhodná a budeme velmi rádi. Ale bude to pro nás spíše v současné době z výzkumných účelů, nikoli z těch praktických, protože, jak už jsem říkal, u té prevence recidivující klostridové kolity nepotřebujeme takového super donora. To znamená, že i ten příbuzenský přenos u těch lidí, kde jsme nedělali sekvenaci žádnou, tak má okolo těch 90% účinnosti. A ten superdonor bude potřeba velmi pravděpodobně v těch dalších diagnózách. To znamená, ať už je to ulcerózní kolitída, kde v jednotlivých studiích ta účinnost fekální bakterioterapie je podle toho, jaký je to donor. My jsme v současné době, když jsme dělali studii se syndromem dráždivého tračníku ve spolupráci s mikrobiologií ve fakultní nemocnici v Motole, tak jsme zvolili směsnou mikrobiotu jako první na světě. Takže jsme na to zvědaví. Vybrali jsme 8 dárců, kteří byli nejodlišnější od těch pacientů se syndromem dráždivého tračníku a teďka to budeme otevírat. Takže budeme, ale myslím si, to, co říkáte,
strašlivě rádi se spojíme přes paní profesorku nebo s váma a budeme strašně rádi za tu sekvenaci, protože to bude další krok využít ty superdonory případně k dalším studiím, ale v té první nechte nám teďka tak krok na to, aby se to zaběhlo, aby to prostě bylo, ať nestavíme nějaké vzdušné zámky ještě předtím, když nemáme pořádnou základnu. Pane docente, já mám k vám ještě dvě otázky, zkusím to dát do jedné. Čím dál tím více objevuje v literatuře, jak je transplantace fekální mikrobioty super a univerzální léčba a že člověk překvapený, na co všechno by to bylo použitelné. A moje první otázka je, jestli je nějaká aplikace, kdyby to bylo vhodné pro léčbu dětí. A druhá otázka je, nedávno jsem četl článek o metabolismu žlučových kyselin zase ve vztahu k transplantaci fekální mikrobioty a zajímalo by mě, co si myslíte o tom, že je možné transplantací fekální mikrobioty, dejme tomu z 18-letého zdravého jedince k 70-letému jedinci, kdy vlastně už to spektrum mikrobiální se snižuje, jestli je možné mluvit o něčem jako o omlazovací kůře. Já moc krát děkuju za tu otázku. Já si myslím, že ta fekální mikrobiální terapie je v současné době záležitost, která je naplněna obrovskými očekáváními. To znamená, je to něco, co u něčeho zafungovalo úžasně. Píše se o tom a je to přesně tak, jako když začala probiotika. To znamená, všichni o tom píšou, nikdo o tom nic neví, ukážou se nějaké studie, které jsou pozitivní, pak se řekne, budou potřeba ještě další studie, ještě o tom víme málo, nevíme, zda to podat jednou, zda to podat vícekrát a tohle. Teoreticky si můžeme nadizajnovat cokoliv, teoreticky můžeme tady pojídat navzájem stolici a těšit se z toho, když tady najdeme nějaký dítě, který někde běhá, nemělo antibiotika, takže z nás budou všichni mladí krásní. Je to úžasný, můžeme si to nadizajnovat, že prostě my tlustí, který sníme tu stolici, tak zhubneme a bude to naprosto úžasný, ale pak se zase vrátíme ke svým návykům a ty návyky, to je to mnohem horší než cokoliv jiného. Není to všelék, není to záležitost, kdy dokážeme změnit tu mikrobiotu napořád. To můžeme změnit změnou našich stravovacích návyků, změnou našeho životního stylu a to je to podstatné. To znamená, my tady pořád přemýšlíme o něčem, co udělat, jako hledáme nějaký zázračný lék nebo všelék, tak to není. Je to o poctivý stravě, stravě, která není nijak, nebo pokud možno co nejméně průmyslově zpracovaná, aby tam bylo dostatek bílkovin, aby to byla čerstvá strava, abychom konzumovali stravu, ve které budou přirozené bakterie zvenku, abychom měli zdravý životní styl, to znamená, abychom každý den aspoň měli nějakou fyzickou aktivitu, aerobní, anaerobní, a pak nemusíme tu stolici vůbec používat. Já jsem k tomu jenom chtěl říct, že to má takový edukační podtext, to znamená, že bychom se všichni měli chovat k vlastní mikrobiotě tak, abychom mohli být dobrými dárci mikrobiot. A jinak doporučím vám ten South Park, tam je to všechno takhle krásně, tam byl super dárce, to byl hráč amerického fotbalu, jo, a tam se potom jako, protože poté, co tam jedna z těch maminek dětí z tom South Parku, tak byla úspěšná, začala z ní být super žena, tak všichni chtěli tu fekální bakteriální terapii. Jo? A potom se tam opravdu posral celý South Park, když to řeknu ošklivě a tohle. A chtěli potom ten z tom super hrdinovi, aby jim tu stolici dal a on si ji hlídal. A pak se zjistilo, že jí má to, že si ji vystavuje a že jí má v láhvích a kouká na ní. Jo? Jako fakt doporučuju ten díl, je naprosto úžasný a je tam odpověď na všechny otázky, které tady dneska byly. Můžu ještě jednu otázku k tomu. Máte nějaké povědomí o problémech v etnicitě? Je rozdíl v té fekální transplantaci třeba, protože různá etnika, i když třeba žijí ve stejné geografické oblasti, tak mají jiné stravovací návyky a tak. Řeší se to? Řeknu to jinak, zatím to u nás neřešíme naštěstí a nedokážu se ale představit, že by se to neřešilo v Americe. Tam si opravdu
mám tu oba, nebo ta genetická informace v podstatě je odlišná, to znamená, že tam si myslím, že i by to, toto bylo vhodné a opravdu nevím, je tam precedenční právo a mám velkou obavu z toho, jestli v podstatě, tak v současné době to řeknu obráceně, aby si Černoch nestěžovala, že to má od bělocha, jo, takže aby, takže nejsem si opravdu jistý, zda ta střevní mikrobiota je stejná a tohle to, u nás toto zatím neřešíme, ale přiznám se, že jsem se na tímhle tím nezamyslel na to, abych na to byl schopný sofistikovaně odpovědět, ale velmi pravděpodobně ta mikrobiota může být odlišná. Otázka je, zda ta odlišnost je tak veliká, aby to vadilo. Tak chtěla jsem se zeptat na něco jiného, ale možná to, teďka to by odpověděl, že zrovna si hledám literaturu pro jeden článek a včera jsem to četla. Je pozoruhodný, že se tam ta etnicita moc neobjevovala. Že byl mnohem výraznější efekt způsobu života. Dokonce tam ten autor srovnával, říkal, že pygmej, který se bude živit jako lovec a sběrač, a ten, který už bude částečně domestikovaný a bude se živit jako zemědělec, bude mít odlišnější mikrobiotu. Způsob života byl ta dominantní charakteristika. Já jsem se chtěla zeptat ale pana doktora Mošeho. Mě velice zajímají bakteriofágy a považuji to za nadějnou terapii, ale obávala bych se rychlosti mutace. Jak rychle fágy, teda bakterie mutují, jak rychle na to případná terapie bude schopna odpovídat? Ta mutace tam skutečně probíhá, je to příroda, je to opravdu tak, ale co se týče kultivace nového fága, tak jak už jsem říkal v té přednášce, není to dlouhá záležitost, je to skutečně třeba měsíční záležitost, to znamená, že ta obnova by tady v tomto případě měla být docela rychlá, takže předpokládáme, že tomu tak skutečně bude, ano. To já jsem si říkala, že ta obnova bude rychlá, to jsem tam postřehla. Ale pak jste mluvil z většinou přednášky o tom legislativním procesu. A ten bude rak rychlý. Jako... Ano, souhlasím, že když už budete mít definici přímo léčivé látky, která je součástí toho fágového koktejlu, tak to bude možná legislativně složitější, ale bude tam určitě variabilita. Takže nepředpokládám, já bych to přirovnal třeba k vakcíně proti chřipce. Jo, ona samozřejmě u vakcíny proti chřipce, kdy máte každý rok jiné složení, když to řeknu jednoduše, tak vlastně bude to možná něco podobného u takovýchto případů a proto se právě rodí teď ten nový lékopisný článek, který bude mít určitě specifika, nebo je to prostě přesně ala léčivo charakteru antibiotik, když to řeknu tímto způsobem, ačkoliv ten význam je vlastně totožný, nebo ten účel je totožný, ale skutečně je to biologická léčba, biologická účinná léčba a tudíž si myslím, že to bude spíš zaměřeno právě k té vakcíně fágové terapie. Já bych měl na pana doktora Mošu ještě, když měl řeč. V podstatě vy se tam specializujete na léčbu ran po operačních, ale já vím, že zrovna tohleto spektrum, co tam máte, Aurea a v podstatě tu Avreginozu, tak v podstatě jsou i nehezké infekce dutiny ústní. Chtěl jsem se zeptat, jestli vzhledem k tomu, že to je téměř identické, jestli už jste to vyzkoušeli. Když jsem před 25 lety dělal výzkum, tak jsem si vždycky myslel, jak je to jednoduché a proč ty farmaceutické společnosti to tak komplikují a dělají to tak hrozně zdlouhavě. Když jsem se potom ponořil do farmaceutického průmyslu, tak jsem zjistil, že jakákoliv legislativní nebo jakákoliv jiná změna je bohužel provázána tím, že musíte všechno doložit, vytvořit. Takže my se nebráníme tomu použít duofág pro jiné indikace, ale bavíme se o prvotní pilotní klinické studii, která vlastně bude číslo 2 v Evropské unii a legislativně je to skutečně tak, že musíte tu indikaci někde nadefinovat. To znamená, my jsme si zvolili typu operační rány z toho důvodu, že předpokládáme nejméně komplikací, a nemyslím komplikaci vůči pacientovi, ale komplikaci vůči úřadu, to říkám otevřeně. Jo, čili je to opravdu taková ta neprobádaná cesta, kde musíte nějakým způsobem úplně s novým preparátem začínat úplně od začátku, ačkoliv, jak už jsem říkal v té přednášce, je to 100 let záležitost, která funguje. Víme, že fungovat bude, teď to musíme jenom tím legislativním procesem protáhnout. Tak děkuji. A já jenom ještě jednu poznámku. Tam byl ten dotaz k tomu, k té etnicitě mikrobiomu. Tak to na té konferenci víkendové to tam padlo a byla tam poznatek jenom zhruba, že v podstatě už druhá generace
přistěhovalců odněkať, teďka nevím, jestli z jakého regionu přesně to bylo, tak v podstatě ten mikrobiom se totálně vyrovnal a přizpůsobil se té obecné komunitě. Takže jako doopravdy tam přišli lidé s naprosto odlišným mikrobiomem, se s různými stravovacími návyky a pak se vlastně přizpůsobili. To já souhlasím, to je pravda, ale je tam obrovský problém a my to třeba vidíme u té komunity vietnamské, která sem přijíždí a po změně stravovacích návyků a změně mikrobioty nebo z toho střevního mikrobiomu je u nich výrazně vyšší množství civilizačních chorob, než je to u našeho etnika, které už je adaptované na tu naši špatnou stravu, nebo na tu stravu, která je odlišná, která má menší množství vlákniny, je energeticky náročnější a více průmyslově zpracovaná. Takže u nich vidíme obrovské množství diabetu druhého typu, obezity a tak dále, že na to nejsou adaptovaní a vyletí to u nich všechno. Já si dovolím připomenout, teď myslím, že už pomalu budem končit, to, že jsme se vůbec nedotkli toho bodu, kterým jsme nazvali ten seminář. Jo? Tak pardon. Já jenom chci říct, že to je opravdu jediná téměř indikace vědecky potvrzeného důvodu podávání probiotik. A teď jenom zůstává ta otázka, jestli současně, anebo potom. Čili to bych poprosila kliniky, jak oni to vidí. Jestli mám začít, za nás, za mě je to jedno. To znamená, může to být současně, anebo může to být těsně pod tím, nebo před tím, než se podají ta antibiotika. Myslím si, že ten rozdíl nebude. To znamená, že vždycky poklesne množství bakterií, které tam budou v tom probiotickém kmenu, ale pořád to bude více, než když bychom nedali, nebo o tolik více, než kdybychom nedali nic. Můžeš, nebo buď souhlasit, nebo ne. Já jsem s dovolením taky klinik. Tak dobře, když jsem byl vyzván. No, já si myslím, že to trochu rozdíl je a myslím, mě nedává úplně smysl představa, že budu jíst probiotika a do toho užívat antibiotika, která ty probiotické bakterie bude rovnou likvidovat. Tohle mi úplně jako smysl nedává a zase na druhou stranu bych docela uvítal, kdyby u těch probiotik bylo uvedeno, vůči jakým antibiotikům jsou ty probiotické bakterie citlivé a rezistentní. Abych podle toho mohl vybrat, co tomu pacientovi dát, aby ta jeho antibiotická léčba, jako aby to neinterferovalo spolu. A myslím si, že tohleto v tom přívalovém letáku není, že to tam není uvedeno. Jestli můžu, tak já jsem teď nedávno četla článek, kde právě řešili, která probiotika nesou přirozeně rezistenci vůči kterým antibiotikům a ještě to, aby ta rezistence byla opravdu na chromozomu, aby nebyla na plazmidu, tudíž aby se potom díky těm antibiotikům nešířila dál. Ale nevím, jak je to potom v reále, jestli to fakt v tom příbalovém letáku je, nebo jestli je to jenom v těch publikacích. Ještě bychom neměli zapomínat na sakaromycety, které můžeme využít jako probiotický kmen, takže tam to je velmi vhodná probiotická intervence. A co se týče teda potom toho dávkování konkrétně, tak já bych se snažil to tomu pacientovi co nejvíce zjednodušit, pokud je to antibiotikum, které se třeba podává po 6 hodinách nebo po 8, tak ještě do toho časovat probiotika, tak je velmi složité a ta compliance potom bude, si myslím, poměrně nízká. To ještě doplnil za mě. Pokud si uvědomíme, tak pojďte se dostat k tomu opačnému. Jo? Pokud nedává smysl užívat probiotické bakterie s antibiotiky, tak dobře, máme to opačné, to znamená, že nebudeme je dávat. To znamená, ty bakterie, které jsou v našem organismu, naše vlastní, tak ty si zabijeme a místo nich nic nedáme. To znamená, pořád, pokud dáváme probiotika, tak je tam ten tlak toho, že tam přicházejí nové a nové bakterie, které částečně budou zahubeny antibiotiky, ale přicházejí tam a svědčí proto i studie s těmi probiotiky, kdy se sníží minimálně na 30% riziko vzniku klostridiové kolitidy. To znamená, nemůžeme být nihilisti. Takže já si myslím, že v podstatě, jak říkal pan doktor Vejmelka,
zjednodušit to pacientovi, protože můžeme si nadizajnovat cokoliv, můžeme si to nadizajnovat těsně předtím, půl hodiny předtím nebo tak a máte naprostou jistotu, že ten pacient nebude mít compliance, aby to vůbec dělal. Já jenom tu otázku možná trošku modifikuji, a to sice otázka probiotik a fágové terapie. Také jsme se nad tím zamýšleli před x lety a máme nějaké prvotní výstupy. Ku podivu jsou tam pozitivní synergie mezi touto kombinací. Podávali jsme teďka teda žádost o projekt, který v tendru nevyšel, ale myslíme si, že ve spolupráci s VŠHT máme zaděláno na to, že bychom v tom chtěli pokračovat. Takže si myslíme, že když se do budoucna budou antibiotika například nahrazovat fágovou terapii, čili fágy, tak tam možná bude ta úloha probiotik úplně někde jinde, než je v současné době. Takže to je jenom tak na doplnění možná v budoucnosti za 10-20 let. Dobrý den, já jsem se ještě chtěla zeptat k tomu duofágu. Já jsem teda klinický mikrobiolog, takže spíše v té studii, když budete teďkom to zkoušet, vy jste říkal, že je to tekutý přípravek, tak jsem se chtěla zeptat, jakou formou ho budete podávat. Jestli to budou nějaké obklady, nebo to budou subkutáně, jak jste říkal, že i to vám SÚKL vlastně jakoby doporučil. To by byla asi jedna otázka. A druhá jsem se chtěla zeptat, tam je poměrně vysoké procento neúčinnosti u pseudomonády, jestli teda tušíte důvod a jestli tam teda jste řešili třeba i rezistentní nozokomiální kmeny, které občas bohužel bývají a není to nečastá záležitost a třeba jenom kolistin citlivé pseudomonády, stejně tak MRSA, to znamená meticilin rezistentní zlatý stafylokok. Děkuji. Děkuji za otázky. Začnu odzadu, to znamená, co se týká dalších kmenů, tak máme samozřejmě tu sbírku čím dál tím širší a širší, takže opravdu máme ten boj o další možnosti, jak mít rezistentní právě pseudomonádové, především teda v bakterie pod kontrolou, máme nějakým sem zvládnuté. Ty výsledky, které jste tam viděli, tak byly samozřejmě předkládány v rámci povolení ke klinické studii, takže je to rok stará záležitost, ale mezi tím už máme spoustu izolátů, jak například od paní primářky Adámkové, nebo spolupracujeme s fakultní nemocnicí v Porubě, v Ostravě, takže opravdu máme těch izolátů velké množství a máme i nové fágy. Takže není to jenom o tom, že bychom skončili tím, že jsme tohle nějakým způsobem vyizolovali, jsou to, dejme tomu, tři fágy, které jsou v tom léčivém koktejlu k dispozici, ale víme, že už určitě a chceme, až půjdeme do dvojky, trojky klinické studie, tuto modifikaci provést. Takže počítáme s tím, určitě to nebude nikdy 100% účinnost, ale budeme se samozřejmě snažit blížit k tomuto číslu. A teď jsem zapomněl tu první otázku. Jakou formou budete aplikace. Podávat? Co se týká aplikací, tak aplikace, když jsem říkal o subkutánní aplikaci, tak se jednalo o prekliniku, to znamená do těch myší to musíme skutečně ještě napíchat subkutáně, nestačilo prostě jenom to lokální, to znamená, že v současné době je to tekutý přípravek, který má rozprašovač a vlastně normálně do těch rán klasicky rozprášíte ten léčivý přípravek klasickým způsobem. To, že by to mělo být chvilku ve vlhkém prostředí, je asi jasné, takže tam budou nějaké obklady, které tam nějakým způsobem budou to prostředí nějakým způsobem kultivovat, je jasné, ale předpokládáme, že po tom týdnu už by ten efekt měl být znám. Já bych se ještě vrátila přece jenom k tomu tématu antibiotika, probiotika. Pane docente, vy jste řekl, že tam aspoň nějaké bakterie musíme dodat v antibiotickém působení. Já přece jenom spíš jako sdílím názor pana profesora Beneše. Za prvé, dodáváme je tam v liofilizované podobě. Jak jste zmiňoval už předtím, jsou to silně suboptimální, silně handicapované bakterie. Dodáváte je tam současně s antibiotiky. Já jsem teda myslela, jestli bavíme o tom, jestli ne jako jestli hodinu předtím nebo hodinu potom, ale jestli v době podávání antibiotik současně podávat probiotika, anebo po skončení antibiotické terapie začít podávat probiotika. Tak jsem měla pocit, že ta otázka stojí. Já jsem si vždycky myslela, že teda jako spíš nejdřív antibiotika a potom probiotika. Jestli, když už jako vystavuju ten systém antibiotické terapii a nějaká bakterie, budou to ještě navíc třeba širokospektrá antibiotika a nějaká bakterie to přežije, tak pravděpodobně nese rezistenční geny.
A já tam jako výrazně zvyšuju riziko, že tam tu rezistenci selektuju. Já bych prostě tuto dobu, pokud to nebude teda na chromozomu, pokud to nebudou antibiotika, která necílí na tu bakterii, to by bylo to, co říkal Jirka, že by to mělo vyloženě být na tom letáku. Ale tohle, vzhledem k tomu, že to informace nemáme běžně dostupné, tak já bych tohle neriskovala. V té době, kdy beru antibiotika, bych teda brala spíš tak jako Hilak nebo nějaké postbiotikum, přežila bych to. A ty probiotika bych nasadila v tu chvíli, kdy jsem přestala polikat antibiotika. Vy se té rezistence nebojíte? Vy jste zdravá žena, jo? Vy jste neviděla ty naše pacienty. Já bych si netroufnul našim pacientům, kteří jsou polymorbidní a kteří mají obtíže, kdy už mu jen tam dáme první dávku antibiotik a začnou mít průjem a začne tam být riziko toho, že tam přerostou klostridie, takže bych jim ty probiotika nedal. To si netroufnu teda. Můžu ještě jednu k tomuhle, ta je asi na tebe, Jirko. Probiotická společnost neuvažuje o tom, nebo vůbec, že by se u probiotik kontrolovalo, jestli nesou rezistenční geny a kde, jako plošně? Tak probiotická společnost určitě toto jak se dělat nemůže, potom by měla autority. Jo, a jelikož ty probiotika jsou vlastně potřebné doplňky, tak tím pádem se ta situace trošku komplikuje. No, my rozhodně jako SPP tam ten certifikát nevydává. No, to je pouze testování. Testování, tak. A že by třeba v rámci toho, že by se ještě třeba mohlo rozšířit o přítomnost rezistenčních genů? Kdyby byla to poptávka, určitě by to bylo možné, ale zase je to spojené s financema, takže obávám se, že jo, tak... Když řeknu blbě, je tam pouze pár firm, které vlastně jsou v té společnosti, takže těch produktů na trhu je více, než je tedy těch členů poradní komise. Takže to bych chtěl nějak jako z jiné strany asi na to jít. Jako nabídnout se to může dovolitelně, ale já říkám, SPP vlastně co dělá, pouze testuje, ověřuje, zda tam je ten adekvátní počet bakterií, který vlastně ten výrobce deklaruje. Jo, takže ověření vlastně, jak se řeší ty počty, tak to se testuje, ale rozhodně netestuje se vůbec nějaký sekvenace, co tam vlastně je, to vůbec se netestuje. Já si myslím, že už se dostáváme strašlivě někam jako na hranu supervědy nebo tak. Budeme zakazovat lidem jíst jogurt? Budeme zakazovat lidem jíst jogurt s nějakými probiotickými kmeny, aby se náhodou nestali rezistentními? Já si myslím, že jsme už jako kousek mimo teďka. A čekat na to, až se v podstatě naprosto vybijeme střevní mikrobiotu, až tam dojde k tomu, že tam bude dysbiotický mikrobiom, tak jak jste to viděli na tom obrázku, že tam bude 90% Clostridioides a pak do toho dávat probiotika, to už je pozdě. To jako určitě si myslím, že toto není správná cesta. A myslím si, že to, že pokud je tohle pro mě úkol, tak si to dám za úkol do příštího setkání a v podstatě na tohle vám zodpovím, protože tak, jak to cítím jako klinik, tak v podstatě, abych se bál vzít si probiotika v okamžiku, když mám antibiotika, je to proti všemu, proti veškeré logice. To nebylo míněno tak, že by se člověk měl bát, ale spíš, že není úplně jaksi racionální to doporučovat plošně. Já třeba chápu, že v té situaci, o které mluvíš ty, že máš nějakého pacienta, prostě, který má primárně IBD a prostě pro toho to třeba potřebuješ, ale jako udělat z toho plošné doporučení, že máme dávat každému člověku probiotika současně s antibiotiky, tak to si myslím, že takhle by to stát nemělo, to doporučení. Ještě řeknu na svým vlastním příkladu a nepřipadám si jako polymorbidní nemocnej. To znamená, přeléčili mě krásně pneumonii, bylo to asi před 8 lety, vysokou dávku amoxicilínu. A byl jsem vděčný za to, že já jsem si první 3 dny ty probiotika nevzal, jo? Jako byl jsem frajer. A po 3 dnech jsem za ně byl tak strašně vděčný, že jsem je prostě dobral do konce, že potom jsem opravdu a tohle. Jako, varuju před tím a aspoň ty studie, které jsou v současné době, snižuje se riziko vzniku klostridiové kolitidy na 30%.
Já si myslím, že bychom se měli zaměřit i na to, že ta inaktivovaná mikrobiota, která se podává nebo nedostává se do toho trávicího traktu živá, tak je taky velmi důležitá. Konec konců vyplynulo to i z toho světového summitu, který byl před týdnem, to znamená mikrob, který je třeba tepelně upravený nebo se nedostane živý do střeva, tak má obrovský význam pro ten imunitní systém. Já si myslím, že ten klíč právě je v té diverzitě, proto já třeba pacientům příliš nedoporučuji monokomponentní, respektive jednokmenová probiotika, ale více kmenů a ještě kombinace s prebiotiky, protože si myslím, že je to ta správná cesta. A nakolik teda se ten mikrob dostane přes to žaludeční prostředí do střeva v té aktivní formě, tak je samozřejmě otázka, ale myslím si, že klíč je mnohem více ta diverzita a ta pestrá paleta mikrobioty, kterou podáváme, ne CF, ale množství těch kmenů. No já a se obávám, sakromicety tam, jako záloha. Nám se asi čas nachýlil, takže už je 5. hodina, ještě nějaké tady otázky zbyly, takže já se budu to muset ukončit a snad a příště to probereme teda. Takže vidím, že ta diskuze byla bohatá, tak já děkuju všem tady zúčastním, všetně teda přednášejícím a diskutujícím a všem, teda, kteří ty otázky poslali. A ještě jednou teda děkuju a příjemný večer. Naschledanou.